poprvé na Vanese? No jasně. Poprvé, jo? Je to legenda. Zajímá mě legenda. Já tyhle legendy zbožňuju, fakt. Po 15 letech opět tady, ale potřebujeme se dostat dovnitř, prosím tě, dovedeš mě dovnitř. Ta nová deska, jako má to skvělý zvuk. Ještě když jsem se dozvěděl, že to dělal Alex Hake, tak je to prostě jasná věc, tak si myslím, že to bude super. Was man von ihnen denken könnte, oder wie sie bei den Menschen ankommen, das ist denen ziemlich scheißegal. Und das mag ich gerne an Vanessa. Rock and roll! To podobná věc, jako když třeba můra nalítává ke světlu, který nakonec zničí, spálí se v tom plameni té svíčky, tak tohle to je Vanessa. Co se týče Židů, tak nemám problém kamarádit, a teď to myslím upřímně, s ortodoxním Židem Danem Rodným a spoustou dalších lidí podobného vyznání. Tak Vanessa vždycky byla vlastně židovská kapela, vlastně i ty naše písničky vycházejí z hebrejské melodiky. Samozřejmě, kdyby člověk asi si pouštěl Vanessu od rána do rána pořád, tak se spálí velice rychle. Bez ohledu na cokoliv bych kdykoliv vyznával jakoukoliv nacionalistickou ideologii. Moment, zastavte. Proto ta Vanessa má takový úspěch. Samir je výborný, já se ho cením a vážím. Tak. No, mi se to líbilo, ale myslím, že Samir se úplně zbláznil. Nejlepší to bylo celý. Už je to dneska retro, ty vole, ale námrt jako kráva. Ave agony, vole.